Vítejte u dalšího videa. Tentokrát zase ze Sensity a máme nějakou poštu. Nevím. Ale to je každopádně teď. Totiž budeme zase pokračovat. Co jiného bychom taky dělali. A zkusíme to zase udělat. Co nejvíc, každopádně ohlasy od druhého dílu zatím žádný nejsou. Takže to podle mě není zase tak dobrý. Asi. Každopádně třetí díl se zase teď vydává v tuhle dobu a já to natáčím asi někde v pondělí. No, vám se to vydá v pondělí, já to natáčím přesně v neděli, kdy vychází třetí díl. A já asi stavět další baráčky. Co to jich chtějí? 4 a to jich chtějí... Co se jim vyplatí? Plus 52 lidí. Plus... Počkat. Teď se mi to vyplatí zase, ale z hlediska peněz. Než zkušeností. No, já víc stejně potřebuju ty prachy, takže... Teď se mi vyplatilo to, takže já tady jdu postavit další barák. A bylo by asi dobrý, kdyby chtěli to kladivo, protože já nevím, k čemu jsem ho vyráběl, protože to vypadá, že ho nikdo nechce. Což jako není dobře. Co mě ještě jeden šroub zbyl, tak jdeme upgradeovat, protože nás to jakoby nic nestojí. To je ten šroub, když tady máme nadbytečný tok. To je dobré. Počkat. Teď jsme pak někdy mohli prodat, nebo k čemu nám je ten zámek? Stejně jak využít? Nedá, tak ten někdy prodáme. Nebo se bude kolik? 8 000 lidí. Tady by se to měl upgradenout ten byt. Je docela velký už. Co není? Přísun elektriky? Není kde. Tady není přísun elektriky. Tak to není dobrý. On to stojí 6 000. To je jako hodně drahý. A to já tolik ani peněz nemám. Muset prodávat a já nevím, jak jinak vlastně získat ty prachy, protože my prodávat nemůžem. To je tady za úkol. Major population our city move. Já nevím, jestli jsem to čet dobře a měl by stačit, když takhle s tím, když to mluvnám. No, to je tady ta factory. Ne, to je small factory. Ale... Vníme se jako co? To je jedno, já mu vnu všechno a pak... Pak se na to kouknu. No, jelikož přesunu, kdo neumí tak dobře anglicky. Ono stačí vždycky takhle zatočit s tím, to je taková vychytávka. Jinak jo, asi budu vydávat nějaký typy triky, něco takového asi jo. Protože jako hodí se nám to. Jo, to berem. Prostě budu vydávat všechno z té série. Možná ty typy triky vydám rovnou i dneska, v neděli, kdy to len natáčím. Takže... Já tady jako mám... Není to škoda. A když o to není zájem, tak prachy se nám teď hoděj. Takže...